Český geometry dež hráči jménem Paky ty extreme démony celkem jakože farmí, když už má těch pár herců navíc, tak si myslíme, že by bylo fér, aby se pan Pakoslav rozdělil s ostatními např. Standa Kekeš diskriminuje to většinu 60 hercových hráčů, například Standa Kekeš, mistr Paky byl ovšem také 60 hercový hráč, než mu došlo že když si koupí 144 Hz monitor neboli GD Skill, půjde všechno hned jak po másle a skutečně se to stalo. Hned po zakoupení Skillů jsme mohli vidět veliké zlepšení u mistra Pakoslava. Najednou se mi v subfédu na YouTube objevilo video Geometry Dash Cataclysum Big Boy 144. Podívejme se na to. Mistr Paky býtnul Kata po poté, co obdržel svůj 144. Monitor GD Skill, ale tímhle to nekončí, na jednou Hypersonic, Ultrasonic, 8O, ICDX, Photovoltaic a dokonce Quest for Perfection, vsadím se, že kdyby pan Pakoslav hrál s 60. Mnohem víc by si to užil a hlavně nediskriminoval pana Standu, Sonyho, Kekeše, Ryb 90% CC60.